Takže sežral svou první a teď už druhou. Teďka už jede druhou, vole. Druhý papír, Jiří Pavel žere. Tak to nedám asi. Tak... Kdo má jmenovku, Jirko, potřeba bych ji přehrál. Ježiši Kriste. Tak jo. Víte, jak nějaký zvíře zoologické. Přesně. Nehorazný vyslát. Dáte mu žrádla, kam se žrádla. On zežral... Klávesnicí. Ještě to nespolkl. Chceš s tím zajít? Počkej. Vínem. Já jsem Jirkovi slíbil 100 za to, že to sežere. 100. Výborně. Už tě políká? Slezí políkám, to tak nechodnej pěk, se to poblížil. To co děleš ještě? Ty vole, je to papír. Co mě chceš? Budu si spolknout, když žeru papír. To žere furt, Já vždycky žeru v hodinách papír. Vždycky, když nám rozdá Fabiana písemky, tak já vždycky to ukousnu. A říkám, Fabianova, co děláš? A říkám, žeru! Proto jsi tak chytrý hoší. Proto máš 4 z matiky. Já jsem se jednou nudil, tak jsem rozstřelal písemku a učitelka mi za to zjebala, nevím proč. Prostě jsme napsali písemku, že to nechtěl psat. Já tady mám cigaretu, ale... Já vím. Ale já ju tam nemám. A teď ti dát a tak dostanete. Hej, udělám kolečka, to musíš prostě hrát. Tak hraj. Mám aspoň půl hodiny videí, vole. I kolik já počkej, já natočím hodiny, kolik hodin? Přesně je 4:54. Jsme u nás doma a Matěj teďka jde dělat kolečka. Tady to vyteká přiblížím. Ještě blbče. To nejde vidět vůbec. Skurvený život, prostě s tím seru. Já seru tady. Už zase. Ale nejdřív se napiju, no. Štěchovická laguna. Kolik jsme začali? Tak v 10? Ne, o 4 na 11.